Čus, já z další videa a dneska tady mám další videjko z Detroit Become Human a dneska začínáme tím, že prostě bohužel se mi nenahrál začátek, takže tady prostě vám musím říct, že dostávám Detroit Become Human a já doufám, že si videjko užijete, pokud určitě like, kdybyte jim řekněme třeba 300 likeů, jako vždycky bylo by to vážně super a užijte si videjko. Ok, už jsme teda ve hře a my teda vylezeme z toho auta půjdem za Henkem. Jak jsme skončili právě minule, že jo? Takže jdem za ním. Henku, co si pro nás tady připravíš? Pověděl jsem zvědět, co tady budeme dělat. Zdár! Voskenujem si ho? Počkej, co mám voskenovat? Jeho? A jako já ho mám voskenovat? Hej, takhle. Trestný rejstřík, ilegální hazard, podvody, nezaměstnaný, no, datum narození 25. OK, jsem starší jak on. To je dost jako na prd, abych se přiznal, dobře. Co ještě můžeme skenovat všechno? Podle mě bychom mohli ještě něco, ale nakonec asi ne. All right, I'm in. Damn straight. Hey, you won't regret this. What is your problem? Don't you ever do as you're told? Look, you don't have to follow me around like a poodle. Omluvit se zachování partneři, uspěšit se pro vysvět fakta, dobře. Omluvím se. I'm sorry for my behavior back at the police station. I didn't mean to. Plusový body. You've even got a brown nose and apology program. Is it CyberLife thought everything, huh? Poskenujem si i tady tohle. Hamburger, OK. A co si dal k pití ještě? Uvidíme, nějaká kola, ne? Velká limonáda, ananasová vášeň, WTF. A cápek? Ukáž, kdo to je? Odpor při zatýkání porušení hygienických předpisů. OK. To není moc dobrý. Ah, thanks Gary, I'm starving. Don't leave that thing here. Okay, jdeme za ním. Not a chance. Follows me everywhere. See? Sázení, cholesterol, společnost. Sázení. This Pedro, he was proposing illegal gambling. Yeah. And you made a bet. Dobře, tak přidáme zvyky. Do you eat here often? Most days. Dálnice? Gary makes the best burger in Detroit. This morning, when we were chasing those deviants, why didn't you want me to cross the highway? Because you could have been killed. Okay, hang on. And I don't like filling out paperwork for damaged equipment. Is there anything you'd like to know about me? Hell no. Well, no! Yeah. Why do they make you look so goofy and give you that weird voice? CyberLife androids are designed to work harmoniously with humans. Both my appearance and voice specifically designed to facilitate okay, Hank, android ještě. Well, they fucked up. Can I ask you a personal question, Lieutenant? Spálně. Why do you hate androids so much? Devianti, poslední věc. I have my reasons. Maybe I should tell you what we know about deviants. You read my mind. Proceed. We believe that a mutation occurs in the software of some androids, which can lead to them emulating a human emotion. In English, please. They don't really feel emotions. They just get overwhelmed by irrational instructions, which can lead to unpredictable behavior.
Emotions always screw everything up. The androids aren't as different from us as we thought. You ever dealt with deviants before? A few months back, a deviant was threatening to jump off the roof with a little girl. I managed to save her. So I guess you've done all your homework, right? Lesh. Know everything there is to know about me. I'm focused on the case, Sakura. The rest doesn't concern me. Já se to podíval, jsem měl dát pravdu, boha. I just got a report of a suspected deviant. It's a few blocks away. You should go have a look. Jsem podíval do hajzlu, já jsem dělal, že ano, vím o něm všechno, takovýho, protože já nevím, já jsem si myslel, že on nebude chtít vědět, aby jsem o něm všechno věděl. Takový naprt, no. On to potom podal úplně jak tak... Úplně divně, tyjo. Hey, Connor! You run out of batteries or what? I'm sorry. I was making a report to CyberLife. Well, do you plan on staying in the elevator? Vyslechnout podezřelého, jdeme vyslechnout podezřelýho, dobře. Co máme tady? Nic, okej. Okay. Jdeme tudy. Just that a neighbor reported that he heard strange noises coming from this floor. Nobody's supposed to be living here, but the neighbor said he saw a man hiding an LED under his cap. Hup, různé druhy, okej. Okay. Christ, if we have to investigate... Every time somebody uses strange noise, we're gonna need more cops. Hey, were you really making a report back there in the elevator? Correct. Zaklepe ještě jednou. Anybody home? Open up, Detroit police! Chlapec nám zdrhnul. Got it. Asi po něm zase poběžíme. Schválně. Tam bude za těma dveřmama. Uvidíme, jak to dopadne. Jo, tam jdeš jako první, OK? Šu, ty holuby, WTF? Těch holubů tam! What the fuck is this? Co je tady to? Jesus, this place stinks. Vojenská bunda, okej. Okay. Looks like we came for nothing. RT. Probably initials. He put his initials in his jacket? That's something your mom does when you're in first grade. Okay. Plakát městské farmy. UFD. Já se mám kouknout. Nějaká jedna stopa v kanalíze tady někde bude. Já mi musím najít. To je jediná jedna tady ta? Jedna tady musí být někde. Dole něco? Ne? Pozor! Vylepené plakáty. OK. To je všechno. Já to můžu strhnout, počkej. To je? Co to sakra? What? Found something? I don't know. Jdeme teda hledat další věci. It looks like a notebook. Tady máme něco. Okay. Už to máte vzít. Zase další holuby. Nechápu, protože jsou furt ty holuby. Kolik tady sakra je? Tam nic není. Tam něco možná. Ta karta. To je on. Vždycky je průkaz, ale je fejkovej. Tady něco? Driver's license is fake.
cool. At least we didn't come for nothing. Otevřem to, vidíme, co tam najdem. Podezřelý nejí. To bude android tím pádem, dobře. Co nás čeká tady? Podívat se? Stará se o divoká zvířata, dobře. Fajné, fajné, fajné. Tady v té místnosti je evidentně úplně všechno, teď se jdem pouknout sem. Co to je? Modrá krev. Android. A on si to vytáhnul. Ajajajaj, vytáhnul si věru. Its LED is in the sink. Not surprised it was an android. No human could live with all these fucking pigeons. Ra. RA9, what the fuck? Je to Jericho? Mně tak přijde, že by to mohlo být to Jericho. Jo, to je ono. Any idea what it means? Taká se jak to spočítala. Written 2,471 times. It's the same sign Ortiz's android wrote on the shower wall. Why are they obsessed with this sign? Looks like mazes or something. Vlastně kompulzivní nápisy. Nevím, co to znamená, ale OK. Analyzovat? Pozor, tady je co? Dřevěná stolička, nedávno převrácené stopy ptačích výkalů. What? Co to je? Otevřený zvýrazňovač, stále vlhký, nedávno použitý. What? Co se tady stalo? Jo, to tady něčko nedávno psal. Podezřelý tady nedávno byl, ale spadnul. Utekl do obývacího pokoje. OK. Co se dělo dál? Najít zdroj hluku, ještě musíme najít. Přijde ještě něco? Halo. Analyzovat. Co se dělo tady? Tady jsou nějaký šmouhy, evidentně jeho ruce. Tady něco. Kovový hák. A ještě něco dole bude. Tady. Škrábance nedávné. Rekonstrukce. Takže on když vyletěl nebo vyběhnul od tamhle tut, tak do toho narazil a potom podezřelý nás slyšel vstoupit, takže on zase zakopnul. Vyskočil a šel nahoru. Aha. Tak jdeme nahoru. Tak pojď. No jo. Jdeme za ním běžet. Jdeme po něm. Dobrý. Pojď. Ty honičky já miluju. Předtím jak jsme utíkali za tou karou a teďko tohle. Už ho voske... Rychle, snadné a pomalé. Půjdu. Pojď. Vyrovnané, ale riskantní, bezpečná... Dále půjdu. Ježiša, běž! Makej. Půjdu šel, přihoře, ale přehledně bezpečná odtýka. Půjdu. Dobrý. Vyní se tomu. Jak to přeskočil, nechápu celkem. Pohodě, je to v cajku. Kráso mi utíká furt. Musím tudy.
přijde, že musím tamhle. Aaaa, bože! Půjdeme tady, tady půjdeme, jo, pohodka. Ježa, já jsem spadnul. Rychle dělej, pať! Dělej, pojď, přeskoč na to. Uop! Cajk je to. Přeskočil dál. Dělej, skoč! Ne, pojď. Dožeň ho. Dělej, už jsi blízko u něj. Ne. No, já půjdu přes ty lidi, nebude. Kudy? Přímo za ním jdem. Jako mám najít tečko? Nice. Se mám rozhodnout, šance na příští 89% pro následného devianta. Já ho zachráním, radši. Přátelský, nice. I should have been faster. You'd have caught it if it weren't for me. Ale dobrý, udělal jsem dobrou věc, zachránil jsem Henka, mám u něj plus, chci se brát. Hey, Connor. Škoda, já jsem čekal, že mi řekne třeba díky, nebo co takovýho. Nothing. Škoda. No co se dá dělat. To byla pěkná teďko honíčka, abych se přiznal, okej. Okay. Já mám tyhle honíčky fakt rád, jako musím říct. Rupert utekl, mohli jsme ho teda chytit, ale okej, okay, no, najít Ruperta. No, asi tak všechno. Tady jsme ještě mohli s Henkem všechno ještě mluvit, no nevadí, to se mi neodemklo. Dobrý, pokračujeme dál. Aha, za Markuse, už jsme v tom Jerichu. Zjistíme aspoň, co to je. Who are you? Fugitives. Just like you. My name is Josh. Jericho? I'm Simon. North. This is Jericho? It's a refuge for those who don't want to be slaves anymore. To jest je? I don't understand. I thought Jericho was a place where androids lived in freedom. We do live in freedom. It may not be what you hoped for, but here we have no master. We don't belong to anybody. And you knew that only an android could follow the trail, didn't you? Only those who are like us can find Jericho. If you could decipher the signs, it's because one of us trusted you enough to give you the key. There's a place where we can be free. Find Jericho! I understand how you feel. We have more freedom here than you ever did. I came to Jericho looking for hope. Looks like I'm not gonna find any here. You're lost. Just like the rest of us. We didn't ask for this. All we can do now is deal with it. Takže tohle je Jericho, prostě svobodné místo, kde můžou teda žít, ale teda je to pěkně na prd. Je to takový jako fakt místo jako... pěkně hnusný, jo, abych se přiznal. Dobrý, takže máme se zabydlet, najít Lucy, prozkoumat Jericho, okej. Okay. Kde máme Lucy? Evidentně asi tady. Podpálit oheň bychom mohli. Počkej, podpálíme oheň. Tady jedna. Takže máme trošku světla tady, že jo? Tak, co můžeme dělat tady? Můžu promluvit tady s tím cápkem.
in very good shape, am I? My diagnostic program isn't working. I don't think it would have anything good to say anyway. What happened to you? They tied me to the back of a car. I think they wanted to have fun. I don't want to shut down. Ty lidi se teda jako, no jak to říct, prostě lidi jsou dost hnusný vůči těm androidům, no a to už jsme viděli i v jiných pasážích této hry. Nevím, kde je ta Lucy teda, ale tamhle ještě možná bude, uvidíme. Ale promluvíme si tady s tím cápkem ještě možná, ne, nemůžem. Dobrý, jdeme teda tam. Tamhle tam, jestli bude ta Lucy teda spojit, doufám. What the fuck? Tady tak ještě podpálíme, tady zase máme světlo. Nice. A ještě tady to můžeme, ne, tady to nemůžeme podpálit. Promluvíme si. I've heard humans are afraid of dying too. Do you know what happens after death? No. No, I don't. Well, I'm about to find out. What's your name? Marcus. Okay. I was glad to meet you, Marcus. A už je mrtvá. Už se vypla. To je docela creepy, jako abych se přiznal, no ale okej, okay, no. Dobrý, kdo je tady ta ženská? Asi nikdo. Nazdar, ty seš Lucy? A nemá hlavu? Are you Lucy? What? Ona nemá polovinu hlavy lidi. Sit down. OK, zvedneme to. A sakra jsem měl držet, ježíš Maria. Jsem poškozený furt, jo, já jsem si myslel jsem si, že nejsem už. I'll stop the bleeding. Jejda, ty to bude bolet asi, co? I když jeho ani ne. Dobře. Drink this. Nějaká modrá voda, jak mana. Je mana poťák, tyjo. OK, vypí to. To je creepy ta hlava. Give me your hand. Co se teďko děje? You had it all. And you lost it all. You've seen hell and now hell lives in you. Your heart is troubled. A part of shadow and a part of light. Which will prevail? Your choices okay. Will shape our destiny. Did
Takže Lucy jsme teda našli, ještě musíme teda prozkoumat Jericho. Na což jsem teda jako zvědavý, co tady jako najdeme, jo. Co tady ten cápek tady sedí jen tak? Oni podle mě sedějí ty cápkové, jo, abych já nemohl jít nahoru, na 100% to taky je udělaný. Ale okej, okay, tady máme nějakého cápka, který se usmívá, co je creepy. Tady máme toho Simona. Tamhle jsou nějaký vzadu. To všechno. Dáme, co můžu udělat ještě. Teď to podle mě můžu zapálit, takže tady zapálím, no jo. OK, trošku se to tady teďko udělalo. Bedna je již vyprázdněná. Tam jsou náhradní díly, ne? O, byly náhradní díly. Cyberlife, no. Skladiště Cyberlife a doky ve Storrens Avenue. OK. Propočet trasy. Navrhnout plán Simonovi nějaký. Co je tady? Ježíš, zase RA9, boha. Dobře, dobře, dobře. Dáme ještě něco je, hele. Nějaká, jo, to je data, to je ta, nevím, jak se jmenuje. Ještě zapálím oheň jenom. Dobroš. Promluvíme si tady s touhletou. North se jmenuje. Jak dlouho poškození Jericho, ty. OK. What was your function before sakra, coming? Naštvaná. Bože. Jsem podělal, to jsem podělal. Jericho? Who found this place? Nobody knows anymore. Whoever he was, his body's probably lying somewhere on this boat. Poškození. A lot of these guys in pretty bad shape. That's how the humans treat those who disobey. They despise us. They'll never accept what we are. If you came here for comfort, you came to the wrong place. Tak nic, no. Je na mě naštvaná. Dobrý, tak jdeme teda za Simonem. Jdeme mu dát nějaký návrh tady, hele, mluvit. On chrápe. Simon. I know where we can find spare parts. Cyberlife warehouse is in Detroit Harbor. They have everything we need. The docks are guarded. We can't just walk in there and take what we want. Humans will never let us. Which is why we won't ask permission. We don't have any weapons. And even if we did, none of us knows how to fight. We can steal what we need without fighting. We'll just get ourselves killed. Oh, maybe. Neutrální. But it's better than waiting here to be shut down. I'm with you. Simona taky, dobrý. Maybe it's worth a try. Dobrý. V tom případě tady s Markusem evidentně budeme. Amen. Budeme to, budeme krát všechny možný náhradní díly. Tady jsem koukal, ještě jsem neudělal poslední věc, to jsem tam teda nenašel, což je velká škoda. Nicméně, koukám, že teda u všech to vypadá v pohodě, jsou u všech jako neutrální a veřejné mínění je skeptické. Dobře, no tak, co se dá dělat? Jdeme dál. 6. listopadu. Zase. A už máme večer. A kara. Alice je vřela. Měli bysme ale někam jít, jo. Musí být úplně mokrý, jo. You're gonna be okay? We'll get some help here. To jdeme? Soon this will all be just a bad memory. No, tady to mám otevřít, ale to otevření si
si necháme až na příště, protože přece jenom dneska jsme to udělali zase trošičku dost. Nechci dělat moc dlouhý, takže asi tak. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ho dejte like a my se uvidíme za dva dny u dalšího dílu, což je konkrétně momentálně, myslím, že ve čtvrtek? Ne, ten díl vychází, jo, je to ve čtvrtek. A už jsem nějaký zblblej, dobrý, sorry. To bude všechno, užijte si zbytek dne. Tak jo, čus!